Hey guys, today we are going to tell my mother and her husband that we will have a baby. So I have this hat and here is written Babi, it means grandma, and here is Jeda and it means grandpa. So I will put on my mom's head this hat and on her husband this hat, and then they will see But together. It's hard to read it. Then they will see Wait. together. Wait, maybe. Wait. Ba, B. That's better. Then they will see together. They will read it, these signs, and they will know that we will have baby. So we are so excited to see their reaction. So let's go, let's go. Tady máš od nás s Eričkem takový hezký. Hezký, děkuju. Kočičko moje. A ještě jeden takový vtipnej, teda, ale potřebuji k tomu i Tomáše. Musíte si stoupnout k sobě zády. Jo. Zavři oči. Oči, brouku. Někdo za prezervativ. Zavři oči, máme. Cítím se jak prezervativ. Slyší. Před použitím. To je taková sranda. Fakt mám zavřený oči, já to nedržuju. Ty budeš křenilek, já ochobůrka. Ne, slyší ti to. No, to určitě. Neboj se. Tak, a teď se otočte na sebe. A mám se kouknout. Takže jo. Takže jo. To nepochopila. Tak gratuluju, kočičko. Hranice. Taťko. Ne, aby si tahala těžké věci. Všechno bude nosit tamhleté. No. Ale ani prstičkem nesmíš žnout takhle, aby ses namáhala. Jo? A chvilku jeden.